Zdravíčko. Takže další díl z NC Boxu z modpacku Feed the Beast Infinity. V minulém díle jsem se zabydloval. Dělal jsem si místo na paloučku, kde bydlím. Odstraňoval jsem kytky tím rohem z botanie. A dnešní díl bude včelařský a křížící, šlechtící. Začnu tedy si vyrábět úly, umístím si včely, nasadím si stromy a začnu vlastně s tím svým takovým momentálně hlavním projektem, totiž vyprodukovat v ideálním případě všechny stromy, které jsou ve forestry a mít je jako nabídku pro ostatní. Takže pojďme na to. Takže hodlám šlechtit stromy. Což spočívá v tom, že se nasadí stromy kolem úlu, kolem včel. Aha, tady mám asi, fíha, tady je ta noda. Aura noda, fíha. Nasadí se stromy kolem úlu a včely opylováním ty stromy navzájem nějak kříží, jestli si to dobře pamatuju. A abych si to vyzkoušel, zatím ještě potřebuju zjistit, chci si postavit někde doprostřed úl a nechat včely lítat, abych zjistil, na jakou vzdálenost vlastně opylují. A mělo by to být poznat tak, že kolem toho úlu všude začnou růst kytky. Do té vzdálenosti, kterou oni opylují, by měly začít růst kytky. Takže v zásadě potřebuju úl. Forestry má tři druhy úlů. Má základní úl jako bee house, myslím, že. A pak má apiary a alviary. To jsou postupně čím dál lepší úly. Ty vysoké levely, já si budu stavět hned ten první, ten bee house. Protože jednak ty další levely jsou, už potřebují pokročilost ve forestry, stavět si na to různé zařízení, ve kterých se vyrábí impregnated casing a takové věci, což ten bee house nepotřebuje. A taky bee house má pro mě nejvýhodnější vlastnosti, protože má, jakoby zlepšuje to opylování včel na trojnásobek. Včely mají různé vlastnosti, dají se šlechtit, křížit mezi sebou podle toho, jaké vlastnosti chcete zdůraznit nebo potlačit. A jednou z těch vlastností je pollination, tedy jakoby opylování, faktor opylování. A když bydlí v tom bee house, tak ho mají ještě krát tři. A to by mělo ovlivňovat to, jak rychle opylují, čili jak rychle mi právě budou křížit ty stromy. A navíc má bee hive ještě další vlastnosti, že tam nezmutujou a žijou tam dlouho a tak, ale to v zásadě si necháme na nějaké podrobnější rozebírání a nechci moc do toho zas až tak zabředávat. Takže bee house. Jednak mám teda včely, ty jsem dostal od Ailuyase, který právě jsem mu říkal, že chci, aby měli co nejvyšší opylování, tak zvolil, že to budou skulking včely. Oni mají vždycky nějaký přídomek, nějak se jmenujou. Mám drona a princeznu. Princess and Drone, což je asi trubec, dron, jo, ne, to bude dělnice, včela dělnice. Ono to nedává moc smysl, řekl bych tady, je to trošku upravené oproti skutečným včelám, protože princess plus dron hodí potom královnu, což no, dá se říct, dělnice krmí ty zárodečnou královnu budoucí a tak, no, ne, taky nebudeme zabředávat. A tady mám Bee Analyzer, což je zařízení, které umožňuje právě zkoumat genetickou výbavu včely. A když tam tu včelu dám, tady je třeba, aby tam bylo med, ale já už jsem tu včelu jednou analyzoval, takže ono už mi to teď neubere ten med, ale když je nová, tak ona nemá, není analyzovaná, musí se tu dát med a sežere to jeden med a udělá vám to analýzu. A tady máme, že jednak má dvě sady genů a obě jsou stejné, to znamená, že je to stabilní. Bude to stabilní, geneticky stabilní vlastně věc, protože když by byly různé, tak pak při dalším křížení jednou jakoby se dostane do popředí jedna, jindy zase ta druhá sada. A tady jsou dvě sady, které jsou stejné, takže jedno, která z nich se dostane do popředí, výsledek je vždycky stejný. A tady je teda pollination speed faster, což je
Asi předpokládám, že tam bude fast faster a nějaký fast test, asi nejrychlejší, takže to bude druhá nejrychlejší možná polinace, tedy opylování. Flower type, to nevím, jestli má vliv, jestli tam může být třeba stromy místo kytky, to se uvidí. A aha, tady mám vlastně teritory napsané, asi to bude přímo 9x6x9. Takže no, uvidíme schválně, pak si to spočítám, jestli to nějak, co to znamená výška, šířka a tak dále. Krátký život a rychle produkují. Tady jsou pak další parametry, které to má, jaké jsou náročné na teplotu, na vlhkost, různé, jestli tají v noci, přes den a tak dále. Opět obě sady jsou stejné, to znamená, že to vydrží geneticky a bude to produkovat jakýsi druh, nějaký druh konkrétní medu. Dobře, takže takový druh včel mám a potřebuji jim tedy postavit teďka nějaký domeček. Jo, tohle jsem vytahal ještě tam, tak to pošleme do Emíčka. To jsem vytahal ještě v té mé továrně rybařící. Takže to se můžu zbavit, to jsou věci, které se dají, no to jsem ne, to jsem nechtěl. To do Emíčka nepatří tak úplně. Tak, můžu to hodit diorit. Treškén mám u sebe. Neodejdeš? Jo, už je pryč. Tak. Takže ten bee house. Ten si pravděpodobně tak jednoduše taky nevyrobím. To je on. Stačí hafo dřeva, ale potřebuju nějaký komb, čili plástev, řekněme, jakoukoliv. Ta se nachází v úlech a podobně, jestli si vybavuju. Takže já se podívám do centrálního jemička. Já vám vlastně můžu rovnou tady tím, ale to už je jedno. Jde to sem tady. Takže zkusíme, myslím, že tam nějaký komp, jo, naštěstí tam jsou super. Honeycomb. Takže mně stačí objednat jeden kus. A mám ho. A dřevo, jak jsem na tom se dřevem? Mám tady nějaké dřevo? Asi ne, co? V systému sam. A jo, mám. Dobrý, dobrý. Jinak jsem tu naházel všechny ty kytky, co jsem tím rohem nahoře vytěžil. Z blčích máků nejvíc, no, logicky. Dobře, takže si uděláme. Já myslím teda, že bych mohl tím pádem vyrobit ten biony. Já jsem tam hodil ten. Ne, já mám ještě vlastně, on teprve přijde přes Ender Pouch. Dorazí ten komb. Takže to tam všecko hodím a zkusíme teď. Jestli mi to, jo, já nebudu mít hal slabý, samozřejmě, jasně. Tak si je vyrobím, to zase potřebuje přesně ten druh, takže si je vyrobím, ale jednu šestici. Tak, takže mám bee house. Super. Odnesu ho nahoru a strčím do něj včeliny. Ještě si vyrobím, což tady taky nebudu mít opět na to nástroje. Zařízení se bude jmenovat asi Scoop Forestry. Bibliocraft, jasně. A potřebuju takovou takové zvláštní krabičku. Tady jsou všechny ty včely, včetně asi dalších, co ještě přidávají další mody. Ale tohle potřebuju. A to jsou samé dřeva, ale s vlnou. Já mám všechno a nemám tu vlnu. Takže vlnu si zase objednáme. Doufám, že by nějaká v systému měla být. Asi 6 000, tak to by šlo. Tak si objednám třeba 10. A hned si to hodíme zase tady ke mně. Do systému. Takhle vlna, jo. A mám skup. Ten je na další pak získávání včel z úlu. On má omezenou počet použití. Uvidíme. Protože mám jenom jeden pár včel a když bych jich chtěl víc, tak budu muset dál šlechtit pomocí těch včel, které mám, si vyšlechtit nějaké nové. Ale to jsou k nám hosti. Už jdu pryč. Střílejí po mně. Já někde mám, jo, můj skvělý cleaver. Tak pojďte. Pojď, frajere. Umřel. Kde je ten druhý? To bylo zmatené do mě. Další umřel. Tak. Já mám přepnutý asi. Aha, proto. Mám magnet, ale nemagnetuje.
Tak, všecko jsem si bral, co z nich teda padlo. Nic moc, akorát nitr, aha. Dobře, tady mi chybí kostka. Takže já tu teď postavím někde přiměřeně doprostřed. Postavím ten úl, který jsem si přepnul zase vedle. Dáme tady úl a do něj vrazím ty dvě včely. F jako včela. Tady a tady. Nahoru se dává princes. Dolů se dává dron. Brrrm, oni se skříží teoreticky, což dělnice kontra princes nadává smysl a vznikne queen. A ta teďka tady bude pracovat a tady bude ubývat života. Až pak umře, tak zůstanou tady po ní potomci a nějaké možná její výsledky, výdobytky. Potřebují květiny, aha, takže zatím to je trošku opačně. Nějaké květiny budou muset začít. Tady je totiž teplota jim vyhovuje a vlhkost jim vyhovuje, ale tady je, že potřebují nějaké kytky v okolí. Takže by jim mohlo stačit, co to je v okolí a kolik jich potřebujou, že jo. To je v pořádku. Aha, to je did you know, takže to není, co jim chybí asi. Já to ještě zruším. Lítají z toho, jo, včelky v podstatě. Nějaké ty efekty, jak se tomu říká, particles. Takže to asi není, co potřebuje. To by se tu objevilo nějaké škrtnuté, myslím, jiné takové ouško. Takže to bylo jenom, víte, že... Takže zkusíme tu bez kytek, jestli kolem vyrostou. A když ne, tak pak nějakou tam přidám. Možná přijde dřív slepice a projde se kolem a udělá tu kytky, ale zatím bych to nechal. A teď si vezmeme ten skup a tady jsem si všiml, hned kousek máme, navíc je noc, takže se budou dobře hledat, protože úly svítí v noci. Ale já jsem tady někde, tu je, a ten zrovna nesvítí. Tady je úl, který se, jak se to pravím, levým se to musí rozbít tím skupem, jasně. Když se to rozbije skupem, tak z toho nevypadne, tady je queen, včela, tak z toho nevypadne ta včela. Tak se to, myslím, jenom rozbije a nic. Takže na to, na ten začátek včelaření je třeba mít ten skup. A tady někde ještě bylo hned vedle kousek, jsem někde viděl druhý, ten úl. Stejného typu, oni jsou ještě podle barev, tenhle byl takový šedivý. To je nějaký druh a jiné jsou zase jiných barev. Ale mně v zásadě nejde ani tak o to, jaký to bude typ, protože já si chci všechny asi stejně přešlechtit na to, co mám od Aelujase, na tu verzi. Ale teď tu nevidím ten další úl, takže se to můžu zatím trošku proletět. Jestli neuvidím světýlko, ovšem generace světa je poslední dobou dost... Tady to svítí, tady bude úl někde, ne? Ojojoj, slyším kostiu. Jo, tu je úl. Výborně. Kde seš? Au. Umoři. Takže tam bylo toho víc, tam byla nejenom včela, nějaký dron a princess, ale bylo tam právě i ten komp, takže už mám i soběstačné plástve. Tady v okolí to ještě trošku vyberu, jestli tu nějaké budou. Už svítá, co? Jsem tu noc promeškal. Noc je ideální na hledání úlu. Přes den to je dost beznadějné. Tak nic. Takže mám další včely, které můžu dát do dalších úlů. To je taky pokus, který jsem chtěl udělat, abych viděl, jaký je rozdíl. Hele, ne, tady už jsem myslel, že to je nedotěžená kytka, že tu zůstala kostka, ale ne. Tam je celá kytka. Zkusit těch úlů. Ježiš, ty jedeš teda, slepičko. Zdá se, že to moc nejede, tak já bych tu zkusil nějaké ty ještě kytky dát. Ze dvě. Řekněme. Vidíme. Jo, tady už to něco dělá, ubývá tomu. Tak uvidíme. A lítají z toho zlaté skříčky, tak to možná znamená, že to je dobře. Předtím mám pocit, tam nelítali. Zkusím ještě zase ty kytky zrušit. Jestli budou... A jo, skří to furt.
Možná to má setrvačnost, ještě počkám na další skru. Jo, tak to asi nesouvisí. Dobře, a že bych si ještě teda udělal další úly a do něj bych vrazil ty další typy včel, abych viděl rozdíl případný v rychlosti a ploše, kterou pokrývají a tak. Takže si vyrobím ještě další dva úly. Dva úly jsem rozbil, takže mám dva další úly. Jasně, Queen, ta nepotřebuje drona a drona a princeznu do dalšího. Takže dva úly ještě uživím. Záleží, kolik mi zbylo těch half slabů. Ano, nemám to propojené, co? A nemám zaplý ani nejí. Tak, jo, je tu. Pamatuje si ho a už tu není. Aha, tak to bylo asi propojené, přece jenom. Jo, dřevo chybí, tak to je teda pešek. Tak já to tady si skočím vedle vyrobit dřevo. Desky. Tak. A kde jsou? Tady jsou, tak. A já můžu mít teda... Naházím to tam a můžu mít jeden, aha, zase nemám ty half bloky. Takže half bloky, tak to. Vezme si je z inventáře, no nevezme, protože tam nemá označené vůbec. Tak, takže mám dva úly, OK. Tohle tam můžu vrazit zpět, i bone, i nitr a další věci. Tak, takže si ještě dva úly někde umístím. Zatím žádné kytkování, zatím nic. Tak zkusíme třeba jeden dát sem. Šup. Vrazím do něj, má to nějaké zpoždění, zase lagy, protože zvuk byl divně posunutý. Aha, aha. No queen, no já bych ji tam dal. Ale to je asi, jak se dívám, Pam's Harvest Craft, to bude nějaká včela, která bude vyžadovat Life Forestry. Takže ta by snad to měla zvládnout, aha, jo. Ale tuhle tu teda nejde dát, asi vyžaduje apiary, nejde dát do beehouse, nevím. A ano, tady je teď, tady je ten vidět, tady je ten error, že potřebuje flowers, tohle je ono, jo. Potřebují flowers, když to tady tyto teda asi nepotřebují, tím pádem tam nebyl ten error. Jasně, tady není, já můžu ty kytky zrušit. A není to tu pořád, takže tenhle úl kytky nepotřebuje. Otázka, jestli to taky znamená, že kytky nevytváří. To jsou všechno teorie, které musím ještě ověřit. Tak co, stačí ti jedna? Nestačí a má to fakt lag. Ten zvuk má hodně zpoždění a zatím pořád. Málo kytek, tak je možné, že máky nejsou to pravé. Takže zkusíme přidat třetí, která je po ruce. Jo, už to zmizelo. Tak jo, a když teda ještě nechám jenom jednu kytku. Vypadá to, že to taky stačí. Moje hodinky opět. Takže jo, asi jo, jedna kytka stačí. Čím víc kytek, tím je to pak nějak rychlejší, takže taky má vliv, ale jestli stačí jedna, tak já nechám jednu. A budu čekat, jestli se to kolem teda zaroste. Uběhlo několik Minecraftích dní a situace vypadá takto. Kytky nevyrostly. Tyhle kytky, co tu jsou kolem, jsem tam nasázel já, protože jsem měl podezření, že se musí s nějakýma kytkama začít a teprve pak se začnou rozlézat. Ale nikoliv. Mám tady teda tři úly a už si teď zase nepamatuju mezi tím, protože bylo i několik, no asi dva skutečné lidské dny uběhly mezi tím. Takže mám tady tři úly, do kterých jsem ještě našel další včely. A zasadil jsem si tu na zkoušku nějaké teda stromky, abych měl představu, jak to tu bude vypadat. Asi pro začátek takhle nějak, že tady by byl, tady ta půlka by byl prostě pás stromů, sad stromový s ukázkou, jak který strom vypadá vlastně, až si vypěstuju. Došlo mi, že asi ve velkém všechny stromy na téhle ploše nezvládnu, že jo, když bych chtěl mít řekněme 20 stromů od každého na nějakém políčku v uvozovkách, tak
jo, jelikož těch druhů je fakt hodně, pokud vím, tak by se mi tu zdaleka nevešly. Takže možná budu pěstovat v podzemí a nahoře bude jenom ukázka, kde budou všechny druhy stromů, které mám v nabídce, asi ukázány. Tady mimochodem, pokud nesledujete Naralu, tak sledujte Naralu. Tady se mi to je blbost, tady to není moje, ale tady se zabydluje Narala, takže mám sousedku, pokud si to nerozmyslí, což doufám, že ne. Takže tady jsou její první bedinky. A podívejme se teda na včelky. Já jsem zatím teda rozjel akci řekněme, šlechtěním včel, takovou jednoduchou. Od Aliulase, Ailu, Jase, ježíš, to je jazykolam. Jsem teda měl, to už jsem říkal minule, jsem dostal vlastně včely, jednu princeznu, jednoho drona, které měly čistou genetiku, to znamená, oba měli prostě pouze a pouze ty vlastnosti, které měly. Tady si je neustále dokola měním. Už doběhl cyklus, takže výsledkem je zase vždycky je z toho jedna princezna a jeden až dva droni. Takže tady zase hodím princeznu a jednoho toho drona. A v tomhle úle mám tu čistou genetiku. To, co jsem dostal původně od Ailu Jase. A tu se snažím držet čistou. Takže vlastně tím, že křížím Queen s dronem, kteří mají oba naprosto stejnou genetiku, tak výsledkem je opět úplně ta samá genetika. Navíc tím, že to pěstuju v beehouse, tak i když tady ta, řekněme, jak to nazvat, tenhle kmen, skalkin, nebo tahle konkrétní včela má Ig Nobel stock. Což znamená, že s nějakou pravděpodobností po nějaké době v podstatě zemře, vyhyne ta větev genetická. Ale tím, že je pěstuju v beehouse, tak nevyhynou. To je vlastnost beehouse, že i ten Eagle Noble Stock vlastně tam nikdy nezemře. Takže já tady díky tomu mi vlastně vznikají ti droni, kteří jsou navíc, jo, vznikla jedna queen, teda vznikl jedna princes a dva droni. Jednoho drona potřebuju zpátky s tou princes spojit, aby vznikla znova queen a zase se rozjel ten cyklus. Ale jeden dron mi zbyde. Takže jsem si vykopal nějaké včely, ani neřeším jaké, prostě nějaké včely obecně. A ty jsem si vrazil zase sem. A vždycky tam dám princeznu a toho čistého drona. Tím pádem do té jejich genetiky pořád přidávám ty geny, jo, které jsem dostal od Ailu Jase, které by měly mít dobré opylování. A postupně vlastně tady byla původně nějaká úplně jiná včela, už zase mám z toho Skalkin drony. A dokonce tady je Pristine Stock, což znamená, že to je ta větev, která nevyhyne po čase. Jo, Ig Nobel nebo Pristine, takže Pristine je cool. Ale vlastně výsledek je pořád, kdybych to teďka dal, můžeme to zkusit. Já si teďka vezmu, ach ty hodinky, musím si udržet, no teď když jsem to vydal, už to tam nedám. Takže tady mám tyhle tři a když si vezmu, tohle je analyzátor, jo. Když si vezmu analyzátor a zanalyzuju si toho původního zase drona, tady toho, tak on má, jo, jak vidíte, obě poloviny má stejné a má tady všechny ty production speed fast, pollination speed faster, jo, čili je dobrý opylovač. A to je ten dron z toho původního větve od Ailu Jase. Teď, když se podíváme třeba na tuhle princeznu, necháme si ji zanalyzovat, tak ta už je tak prokřížená, že už je skalkin v obou těch genech. Když původně to byla nějaká, třeba, já nevím, jak se ani, teď si nespomínám ani, jak se jmenujou, Meadows Princess třeba, tak tady měla Meadows a když se mi skřížil s tím skalking dronem, tak vznikla nějaká princezna, která měla Meadows skalking, jo, byla to napůl. Ale já už jsem těch cyklů projel asi pět, řekněme, takže už postupně se jí ta genetika procpala tak, že už je skalking v obou verzích, ale ještě pořád je tu vidět ten rozdíl, například fast a slowest, jo. To už je asi poslední rozdíl, který nemá, takže ještě pořád tady má zbytek, protože ten můj dron, že jo, ten původní dron má fast, jo, ale tahle ta má ještě pořád, tady už má fast z těch dronů, ale tady má ještě slowest, které pořád ještě zdědila po nějaké původní, ze kterou jsem začínal. Takže já ji zase musím skřížit s tím mým dronem,
a tím mám šanci, že ten dronův fast se dostane sem a už budu mít v podstatě čistou Skulking Princess. Jo, můžeme se podívat i na ty drony, kteří taky budou pravděpodobně zase, jo, slow as fast, budou taky ještě nějakou kombinací, ještě pořád se to neprokřížilo do úplně čistého stavu, že by měli, hele, tenhle dron už je, jo, už je čistý v podstatě, má přesně ty samé vlastnosti, a stejně ale nepůjde dát asi, a jo, už jdou výborně, tak už jdou stekovat, takže tady v tomhle úle už mi poprvé asi možná, já jsem to neanalyzoval předtím, ale už mi tu vznikl dron, který je stejně čistý jako úplně tam ti původní drony. Je to zamotané, asi, jak říkám, tu genetiku rozebírat si nechám na ještě jinou sérii, tady s tím nechci moc vás unavovat. Ale opět teda, takže vezmu princeznu a dám k ní jednoho toho super čistého drona. Tady ty drony, ty ostatní, když si zanalizuju tohle, nezjistím, ne, on už je zanalizovaný, že? To je ten, jo, slowest fast, proto nejdou ani stekovat, jo, nemůžu ho dát na sebe. Teď nevím, jestli jsem si je nepřehodil, ne, dobrý. Takže si dávám, pořád držím bokem ty takzvané čisté drony, kteří jsou z toho původního, které mi produkuje tady ten úl. A ty droni, kteří vznikají tady, k těm jsem nedůvěřivý, protože ti můžou mít v sobě ještě ty geny z těch původních kmenů, ze kterých vznikly. Takže tady mám pak třetí úl, kde už zase taky, jo, tady ještě vidět, tady vznikla Meadows Princess, pořád ještě, přestože jí s těmi drony, a můžu teda zkusit, když bych to, jo, ten se nestekuje a ten se nestekuje, jo, takže tihle droni jsou jiní než ti super čistí. Tady jsou ty plástvy, které vznikají, podle druhu včel vznikají různé plásty a pak se dají z nich těžit, jakoby ty plásty se dají do odstředivky a z nich pak vzniká. Takže já tu dám zase tu Meadows Princess a dám jí toho drona. Výsledkem bude, buď z toho bude Meadows Queen, nebo už bude Skulking Queen. Jo, vznikla Meadows Queen. Jo, a schválně můžu si ještě vyndat a dáme si ji do analyzátoru. A měla by v sobě obsahovat, jo, má tam oba dva ty genetické vlastně směry, ona je Meadows a Skulking. Jo, ten Skulking se neprojevil momentálně, tak je to Meadows. A zase slower, faster, ještě není stabilizovaná, nemá, ideálním případě by měly mít obě dvě ty části stejné parametry, a to parametry, které já chci. Zatím ještě ne, takže pořád tam budu dál přidávat ty drony Skulking, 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 aby mi vznikla Skulking včela nakonec. Ale v zásadě je to jedno. Takže květinky nevznikají, takže bude třeba, pokud bych chtěl, aby vznikaly, tak bude třeba vyšší level těch úlů. Vyšší level pak je teda alveary, nebo apiary, což je taky jedna kostka, a je to úl, do kterého se dají dávat rámečky a takové věci. A nebo potom ještě alveary. A alveary má tu výhodu, že zdvojnásobuje plochu, na které ty včely působí, což se mi hodí. Já chci, aby opylovali do široké dálky, takže si asi postavím ten alveary, což bude složitější, protože to je multibloková struktura a musí se tam vyrobit jakoby náročnější věci. Ale co už se děje, tak už mi tu mutují stromy, hele. Tady ty puntíky na stromech znamenají, že jakoby ta listová kostka je zmutovaná, skřížená. Jestli se nepletu, tak to je vždycky o tom, že to je z okolních stromů, že to je vlastně, tady bude kombinace toho sprusu s oukem nějakým způsobem zmutovaná. Mám pocit, ale nevím, možná je to tak, že když bych vysadil celý sprusový sad jenom ze sprusu a lítali tam včely, tak stejně budou mutovat. Nevím, jestli oni, jo, jestli to funguje jakoby na jednom stromu, nebo jestli je to vždycky z těch stromů okolo nějak, jestli to souvisí. Takže tady už mám zmutované listy. Tady jsem se díval, tady ne, ale je jich tu víc, tady taky. Jo, tady taky puntíky. Jo, tady na bříze nahoře puntíky. Tady jsou puntíky. Takže dosah těch úlů je docela slušný. Jestliže tady až to mutuje a úl je tady, jo, tak slušné. Tady asi nic, tohle už bude daleko od všech úlů, aby tady došlo k tomu křížení či mutacím. Ale teda už to funguje. Kytky nerostou, ale opiluje mi to stromy, takže i v tom beehive je to cool. Tady ten beehive nebudu předělávat na ten alveary, alveary, protože tady mám tu původní řadu, která je IG Noble. A kdybych je pěstoval něčím jiným než beehouse, jo, další plástev,
Jak vidíte, tak už jsem jich nazbíral docela dost. Kdybych je pěstoval v něčem jiném než beehouse, tak mi vlastně vyhynou po nějaké době. A já je potřebuju jako zdroj těch dronů, kteří mají tu genetiku, kterou já chci pak vnutit všem těm ostatním včelám, kterou na ně chci. Takže tady si nechám beehouse. Ale ty ostatní včely, které jsou pristin a tím pádem nevyhynují, tak bych mohl do těch alviary. Ale zatím vlastně mi dochází, když to ty stromy opiluje, tak nebudu hrotit, nebudu stavět nějaké velké úly. Stejně mi nejde o nějaké kytky, aby kolem rostly. To jsem chtěl jenom, aby mi ty kytky ukázaly vzdálenost, do jaké to funguje. Ale nechám to být. Vzdálenost vidím zhruba na těch stromech, s tím můžu experimentovat na stromech. Takže abych mohl začít využít těch zmutovaných listů, tak si musím vyrobit nástroj z forestry, kterým, když ty listy rozbiju, vytěžím, tak mi z nich vypadne sapling, který odpovídá té mutaci. A já už vůbec nevím, jak se to jmenuje, takže se podíváme do forestry, kde mi zase ten bibliokrav nacpe. Jo, tady jsou dokonce ty, jestli dobře vidím, to jsou nějaké housenky k motýlům. Tam se dá na motýly, jsem se ještě nikdy nedíval, na ty se taky chci časem podívat. Tam jsou prostě možnost ještě šlechtit motýly, tady jich je hromada. Tohle bude ono, grafter, jasně, to je on a normální grafter a proven grafter. Proven neznám a nedá se vyrobit evidentně, aha. Takže grafter. A grafter je bronz se stykama. Bronz pravděpodobně nemám. Dá se bronz vykraftit nebo se musí jenom vysmeltit? Dá se, no to je smelter, jasně, no. Asi nic. Takže si to skočím nejrychleji vyrobit na spawn, zase jednoduše. Jo, dal jsem si tu chunk loader, aby se mi ty úly fungovaly, i když tu nejsem. Ale už zase budu moci zrušit. Takže si skočím na spawn. Zkusím si tam vyrobit grafter. No, nestíhá to škaredě. Ježiši. Takže takto. Šup, šup. O, cože? Dveře do kořán. Co se stalo? Dveře jsou pryč. Chocho. Někdo přišel z hospody, třísknul dveřma, všecko to rozmlátil. No, hrůza. Takže grafter. Grafter třeba tady. Otázka, jestli tam bude bronz. Hmm, 201 bronzu, tak to asi nějaký grafter vyrobím. Skladem není žádný a ještě jsou tu, jak se dívám, aha, z Magic Bees. To budou asi nějaké lepší. Tady jsou asi nabíjecí z Gendustry. Kdybych si ho chtěl vycraftit, jo, tam budu potřebovat jakýsi power modul, ten by se dal vyrobit. Že bych to zkusil s nabíjecím, protože normální grafter má pár použití, já nevím, možná 16 nebo něco takového, má jenom pár možností, tak já bych si zkusil, dobře, zkusíme, jo, stejně musím grafter, ale tak co kdybych si zkusil vyrobit ten power, jestli funguje stejně a vydrží díl, protože bude mít, jakoby, že by jel na elektřinu, to poškození si bral, jo, nabitý rychle, EU, protože Gendustry, ze kterého je, to je vlastně tak nějak k Industrial Craftu, částečně a mezi Forestry a Industrial Craftem to leží asi, podle toho, že to má to EU. Tak jo. A asi se může jenom 200x nabít, že by tam bylo charges 200. Durabilita 100. No, uvidíme. Vyrobím si tenhle a pro jistotu možná ještě i ten obyčejný, teda jeden, kdyby to nějak nefungovalo, jak má. Tak. Takže máme graftíka a jdu zase zpět. Blbě. Tak. Šupky domů. Tady jsem si zjistil, že stačí vystoupat do výšky 90 a pak můžu feature hlava nehlava, na žádnou horu nenarazím. Rovnou domů. Tak, máme noc, ale to nevadí. Takže já zkusím použít ten industriál. Ještě tam jsou vlastně, to jsem si taky mohl udělat, ale tady překvapuje mě, že vůbec ty mutace vidím, protože tam se na to musí dělat většinou takové brýle, zase ve Forestry jsou, které vám umožňují vidět ty mutace. Takže ještě to jsem si měl vzpomenout tam.
Ale zkusíme ještě si udělat ty brýle, jestli tam bude nějaký rozdíl, jestli to uvidím líp, nebo co a jak. Tady je ten grafter, něco jako brýle, jestli si vzpomínám dobře. Jo, tady budou, tohle jsou všechny ty stromy, které chci vypěstovat, teoreticky. Jo, všechny ty saplingy, které jsou vykřížené. Tady, že by, tady je nějaký kompas. Tady je včelařské oblečení pro práci se velmi divokými včelami. Tady, že by, tady to vypadá nadějně. Co se týče brejliček. Pipeta, jasně, vlákno. Tady jsou spectacles. A zase bronz, au, já nemám bronz, ale nevadí, bronz si objednám, že jo, to není problém. Tak jo, takže, jo, tady jsou ještě nasačkovaní dědinčania. Takže, nemám tu bronz, že ne? Nemám. Takže si vezmeme dálkovou, vezmu si, jestli mi dosáhne přímo wireless terminál, abych nemusel přes ty enderbagy. A vezmeme si ze spawnu, tam už jich moc není, tak vám jich nebudu brát moc, vezmu si jich třeba 5 bronzů. Tak a co teď, kam to šlo, já mám bronz tady, to se jmenovalo spektakle. O, Towncraft, asi jdou zase nasadit v Towncraftu na jakoby na nějaké brnění nebo něco, aby se staly součástí. Já nemám sklíčka. Sklíčka proti klamu. Ani dokonce tak nemám, takže co takhle zase ze spawnu si je půjčit. Myslím, že jsem tam na ně dělal autocrafting na spawnu, jo. Že jako mají nastavené, že mají mít stack stále vyrobený. Tak jak to bylo, to byly nějaké takové něco, najdu to, trefím to, opačně asi, jo, Forestry for Minecraft, tak a to se asi dává někam do nějakého, jo, musím se vzdát, teď mám, Tak, takže teď je mám, předpokládám, že to nějak nezapíná, že je stačí mít, takže teď se podíváme na ty zmutované stromy, jestli budou vidět nějak ty mutace, ojej, no jasně, jo, takže mutace jsou teď vidět, a hele, kostíček, nazdar, tak, takže máme mutace, dobře zvýrazněné, a já vezmu grafter, a levím, ježiš, jo, takhle, industrial grafter. Ježiši. Takže mám teď tady ten sapling nový, Forestry for Minecraft. A taky se stane to, že je to zasazené jako normální oak, Minecraftový oak. Ale jakmile to sklidím grafterem, jestli se nepletu, tak vznikne Apple Oak Sapling z Forestry for Minecraft. Jakoby ve Forestry se to jmenuje Apple Oak, protože ano, padají z toho jabka, že jo, i v standardním Minecraftu. Ale teda tady to, že to opadá půlku stromu, to asi nechci. Já to zkusím ještě tady někde. Ale to asi, jo, aha. Tak to asi nechci industriál, to chci obyčejný, protože ten mi neočeše půlku stromu. Obyčejný, jenom opravdu můžu mít ten. A teď je z toho Red Spruce Sapling, jo. Není to Spruce Sapling, ale už je zase zmutovaný o něco. Nevím, jestli to má smysl nechat takhle polo, takže jdu dál ještě se podívat, tady máme něco, co z toho bude. Jo, nějaký sapl, zároveň to je taky garance, že z toho dostanete sapling. Ou, kdo, co, jo, malej, tak pojď. Já mám vyplé zvuky, úplně, no jasně, sorry. Tak, kde je crafter? Už jsem o něj přišel. Zahodil jsem ho? Ne. No on má pár použití, no. To je fakt, ale až tak málo. Tak jo, tak až tak málo. Ha.
a nestekujou se tady ty, jo, jsou každý jiný geneticky. Tak já budu muset použít průmyslový a tím si to tady celé zase o obrat velmi drasticky. Ale to bude mít asi nějakou logiku, možná ve Gendastry, že mutují i nějak okolo ty větve nebo něco. Kdo ví? Už nemám kam dávat věci. Tak si vyndáme ty plástve zatím. Ještě kde? Ještě tady. Ježiši, zase půlka stromu pryč. Tak, mám. Je tady ještě mutace. Tak, a tady jsou dvě. Když to zkusím pravým třeba. Ne, a se shiftem. Aha, tak možná se shiftem jenom jeden. Tak jo, tak to není tak zlé. Tak já si tu ještě odložím věci. Takže se shiftem. Wow. Zkusíme. No jasně, shiftovka. Tak jo, tak to je cool. Takže se shiftem je to dobrý. A to bude asi vše. Jo, tady ještě zase. Jo, vzhledem k blízko, jak je to daleko od úlu, tak myslím, že dobrý, že to docela má dosah. Tady vidím asi v těch listech ještě zmutované uvnitř, jo. Takhle. No. Takže jsem obral tady další, buď mutují mi pod rukama. Teď jsem sebral dva nechtíc, nevadí. Jo, ten tam zůstal. Nebo už jsem ho sebral. Ne, ještě mám volné místa, tak proč? Proč tu lítáš? Zmatený nějaký. Sapl tu je. Pojď. No víš. Tak už mám všechno. Nebo zase ještě něco stihlo zmutovat mezi tím. Dobrý. Tak. Takže teď mám nějaké zmutované stromy. Mám Red Spruce a Spruce. Jedno je zase Forestry a jedno je tak dále. Plus mám úplně Mundane Large Sapling. A stejně jako existuje Bealizer, tak existuje Treealizer, kde se dají analyzovat saplingy. A jak je vidět na jeho výrobu, je potřeba Carpenter. A Carpenter je na spawnu a voda. Takže zatím to asi ani analyzovat nebudu a prostě je vysázím. A vysázím samozřejmě ty, které vypadají nejvíc. Jo, stříbrná birch a silver birch. Takže vyberu ty, které mají podivné názvy, jiné než standardní. Jo, Apple Oak ještě nic neznamená, to je prostě normální oak, tak tomu říká Forestry. Myslím si, že podobně to bude možná i s těma Red Sprucema, že taky jim prostě říká takhle Forestry. Tenhle je obyč, spruce, Red Spruce, Red Spruce, Red Spruce, birch, obyčejný birch, nepotřebuje Red Spruce, silver a mundane. Takže teď mám víceméně, tady v té řadě mám ty takové nejzajímavější. No a samozřejmě nejrozdílněji hned vypadá tady ten Mundane Large, takže si je tu zkusíme hned někde zasadit. Rozestupy aspoň nějakých pět, aby byly, uvidím, raz, dva, mezera, raz, dva a tady bude kmen. Jo, no proto. Raz, dva, tři, raz, dva, dáme sem další. Nějak to má zase asi těžký lák, jak vidím. Tak a zkusím teda tu Silver Birch, jestli bude vypadat nějak jinak. Raz, dva, tři, raz, dva, tak možná sem. A teď mám Red Spruce, tak uvidíme, jestli taky to bude něco jiného než normální strom. Raz, dva, tři, raz, dva, dáme sem. Jeden, tenhle je taky ještě Red Spruce, raz, dva, tři, čtyři, pět, tak. To by zatím stačilo, nebudu to, jo, ještě si dáme jeden třeba někam ideálně mezi ně. Tady je bříza, kombinace, tak kdybych dal někam sem doprostřed možná, si to vyjde. Kde je to ještě takové, tady. Já mám už mezi tím Enterium Lumbrexu, jsem našel ve svém knapseku, takže tady bychom dali ještě břízu, tady moc bříz není. Myslím si, že to nějak souvisí, že se musí sadit jako mezi sebe a že se kříží opravdu mezi sebou, že ty včely to
jo, navzájem propojují ty stromy, když jsou blízko, ale nevím úplně jistě. Tady ty jsou takový nějací chudáčci, já je zkosím. A vysadím tu něco nového, ať je více šancí, když bude, předpokládám, že když je více těch stromových kostek vlastně v okolí, takže je větší šance na to, že některá z nich zmutuje. Takže i tebe zruším. Cože? Cože? A dáme sem někde dalšího saplinga. Tak. Mohl bych to konvičkou nebo bone mealem pohánět a tak, ale netřeba to hrotit. Můžu to zatím nechat tak a dělat si další věci. Uvidíme. Jo, ještě zkontroluju včely, jestli už nějaký cyklus, asi ne, to ještě brzo. Jestli nějaký cyklus už nedoběhl. Tohle taky je ještě na vytěžení. Dáme tu zase zpátky nějakou sprusku. Tak, myslím, že dobrý. A ještě tu máme třetí úl. Jo, tady je zas už plástev. Dobroš. Takže teď to nechám zase trošku růstí. A to by pro dnešek stačilo. 40 minut. Takže tak. Klasický konec. Mějte se.